A sdílej. Krásný dobrý večer. 23. prosince máme tady zahraniční delegátku Květinu mezi třemi bodláky, jaksi mužského pohlaví. Máme tu čest přivítat tady Anku z Prešova. My už jsme se včera stretli na české půdě, na půdě dvouocasího lva se objevil z ničeho nic slovenský dvojkříž, protože my jsme Čechoslováci, držíme to dohromady a slovo dalo slovo a domluvili jsme se, že dneska vám sdělíme takový vánoční poselství jako tři králové a královna, nebo jak chcete, jo, máme to takhle předstihu, takže nebudu zdržovat nějakým dlouhým úvodem. Děkuju všem, kteří jste zareagovali na tu výzvu, protože Anka má notebook safe a když posíláte dál, tak už krásně píšete na mobil, jo? Takže Anička bude vybavená, ta bude vysílat jako markýza s Jojkou dohromady, takže budete se mít na co těšit a já jí jako našemu váženému hostovi předám teďka slovo na to vánoční poselství. Takže Anka, Československo počúvá a je to tvoje. Ďakujem, ďakujem krásne. Ja vás tu chalani zdravím z Českej republiky. Nádherné republiky, ktorá je pre mňa stále Československom. A týmto vlastne by som sa chcela poďakovať tak ako českej strane, tak aj slovenskej strane
stále ste pre mňa bratia a sestry, a sme Čechoslováci. Takže z mojej strany mňa to strašne dojalo, ja to neviem ešte ani rozdýchať, ak poviem pravdu. A ja som vám slúbila, že pre vás urobím prekvapenie, ale vy ste ma preskočili a vy ste urobili to prekvapenie akurát tak pre mňa. A prekvapenie malo byť to, že budeme vysielať s Pavlom a želám vám krásne sviatky z Českej republiky, že sme sa ako vlastenci, tak ako sme sa chytili za tie ruky. A ja som povedala v Hodoníne, že tie ruky sa v živote už neroztrhnú a ostaneme vlastne spolu a spoločne to dáme. Takže veľká vďaka Čechoslovákom. Veľká, veľká, ja si to vážim a ani neviem, ako vám to mám odplatiť, ako v podstate je to pre mňa strašne veľký dar a naozaj ja nie som zvyknutá na darčeky, aby mi niekto práve na Vianoce urobil takú radosť. Ja si to vážne vážim. Vážim si to a budem pre vás robiť to najlepšie, čo môžem. To, že som doma, neznamená, že nič nerobím. Tí ľudia, ktorí so mnou spolupracujú a sme v kontakte, tak ja si myslím, že takisto odo mňa dostali krásny darček, o ňom rozprávať nemôžem, bohužiaľ. A všetkým by som chcela popriať len tie najkrajšie Vianoce, len tú pohodu a naozaj nevenujte sa politike. Ja vám to sľubujem z mojej strany všetko. A ďakujem aj trošku se nám to seká. Já nevím, jak vám, úplně asi není v Kutnohorském kraji Stříbra není asi optimální signál, takže když tak zkus ještě jednou. Já mám plný je to fajn, tak dúfam, že to bude všetko za krásne sviatky, to bude vlastne v podstate bojovať, ja som povedal, že nebudem zastaviť. Není slyšet, ale každopádne cítime tu energii od slovenské Lvice z Prešova, která cez obrazovku na nás jde a jsme moc rádi, že jsme ti mohli udělat radost, protože to bylo jenom takový, jak bych řekl tím textem písně, majinkatý, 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 co jsme pro takovouhle ozajstnou bojovnici mohli udělat. Takže jsme moc rádi, že seš na našem území a že seš taková, jaká seš a samozřejmě vydržíme tady v tom našem boji až do konce a vypadá to, že to nemusí tak dlouho trvat. Tak, díky moc, Ance, předávám slovo dědovi Mrázovi do zasněženého Finska nebo na Sibis, někde tam to je. Dlouho jste ho neviděli, ale vidíte, jak je ve fazóně, jaký tam má krásný stromečky. Takže, Roberte, je to tvoje vánoční poselství od Roberta Šmuka ze zasněženého lesíka. Dobrý podvečer, nebo dobrý večer vám všem. Mohlo se zdát, že jsme se ztratili, že jsem upadl v zapomnění, ale spousta z vás, kteří mě viděli a připomněli si, že před rokem, protože Facebook to občas udělá, že i když něco skrývá, tak nechtěně omylem ten geniální systém má totiž svoje vady, dělali ho jenom lidi, tak z těch příspěvků si někteří lidé připomněli to, jak to vypadalo před rokem v těch nemocnicích. A je to no, na chlup stejné jako letos. No a jaké to bude za rok? Pavla, slyšíte, sledujete i spoustu dalších lékařů, advokátů a to nie iba od nás, Čech, alebo z Moravy, alebo Slieska, ale aj zo Slovenska. A je veľmi pekné, keď sme sa dozvedeli, že na Slovensku, kde sa hovorí, aký je tam tlak. A Anka, teraz by som ťa poprosil, či môžeš prekládať, aby naši čeští posluchači z Prahy počuli a rozumeli? Ja myslím, že to nezapomneli, že to je nezapomenuté. Dobre, ďakujem.
Keby som robil chyby, tak mi to prepáčte, pretože dlho som na Slovensku nebol. Na posledný krát to bolo v októbri tohto roku v Tatrách. Keď si spomeniem a vybavím si, tak veľa z nás si myslelo a mnoho z nás si doteďka myslí, že to, co vidí v té televizi, jak je to tady zprava, zleva, ze zhora, ze zadu, vyskakují šílené zprávy, jak na Slovensku je zaočkovaných tolik a tolik lidí, jak se tam tlačí. Tak si myslím, že všichni v Česko-Moravské a Slezské kotlině máme hodně co učit a můžeme se inspirovat. Protože na to, kolik je živých lidských bytostí na Slovensku, je tam více než 3 miliony nezaočkovaných obyvatel, žijících, myslících, tímto lidí. A to je fakt něco, že kdybych měl teď klobouk, tak bych ho vážně smekl. Ale tady by se hodila už asi možná jenom ta ruská čepice, protože za chvíličku nám tady tipnou ten plyn. A jestli netipnou plyn, tak se může stát, že místo prezidenta, který souhlasí s tím, co se děje, aby tam ještě vydržel, protože má třeba taky rodinu, co my víme. Jo, a oni jsme říkali, že to asi budou poslední Vánoce a teď se omlouvám všem, protože jsme se dožili dalších Vánoc. A po těchto Vánocích přijdou další Vánoce a další. A je to jenom na nás, co si budeme dál přát. A ze srdce přeju každému, aby šel za svými přáními a za svými sny. Protože to vytváří tu naši budoucnost. A budoucnost je právě teď, přátelé. Pavlíku Libore, je to vaše, kluci. Díky za příjemná slova. Já myslím, že ruský čepice za chvíli některý uvidějí hodně zblízka, ale nebude to asi situace, kdyby si je moc přáli vidět, protože to poselství, který čekáme, jak z východu nebo ze západu, že tam bude nějaký vystavení účtu, a já jsem o tom říkal, že v té nabídce toho jídelního lístku je tam buď zastřelení, oběšení, anebo injekce, taková vodost rychlejší, než je ten Pfizer třeba, tak to moc nechtějí číst a myslí si, že to nějak dopadne. Ale já si myslím, že to už dopadá a dopadne to tak, jak to dopadnout má, že světlo vyhraje nad tou temnotou. Libore, tvoje vánoční poselství. Pojď, co máš na srdci s Čechoslovákama. Takže já zdravím v předvánoční atmosféře své kolegy, Aničku a samozřejmě diváky. Já bych chtěl hlavně ještě jednou poděkovat svým kolegům Robertovi a Pavlovi, kteří mě přijali do Srdcem pro vlast a cítím dneska o to více, jaké to bylo skvělé pozitivní rozhodnutí, protože jsme zůstali ne politickou stranou, ne politickým hnutím, ale jediným a politickým spolkem, který se nenechal vlákat do sítí současného politického ilegálního systému. Takže jsem rád, že jsem se stal součástí těchto lidí v tomto týmu a vážím si toho. A co bych chtěl říct, to, co řekl Robert, je důležité vnímat to, že musíme začít myslet pozitivně. My jsme všichni běhali, nebo Robert začal běhat po nemocnicích v minulém roce. A potom jsme páchali demonstrace, zorganizovávali, byli jsme součástí, ale v současné době jsme zjistili, že to není ta cesta, že je to pouze v našich hlavách, v našich myšlenkách, v našem individuálním přístupu, v boji, s dialogy, i třeba skrze dohady s policií, jak jste nás s Pavlem třeba viděli nedávno a Pavla i více v jiných situacích, ten je ten největší bojovník. A já jenom k tomu pozitivnímu myšlení. Já jsem v posledním týdnu udělal rozhovor s Andreou Svobodovou Křešovou, starostkou Pradskovi nad Labem, která řekla divákům a spousta našich diváků, kteří se zabývali racionální politikou, vysvětlila, co běží v zákulisí skrze mimozemské civilizace. A jsem jí za to vděčný, protože mnoha lidem vnesla pozitivní myšlení, které napomáhá současné době úplně nejvíc.
Také jsem dneska ještě na poslední chvíli v 17.17 vysílal důkaz toho, že mnozí z vás viděli video, kde mě nový systém celý padnul a je připraven nový systém a bude obnoven Sovětský svaz. A včera paradoxně Renata vysílala v Šalingradu, že hokejisté začali, což je pro mě důkaz, že mají zákaz od Evropské unie mít národní dresy, takže měli SSSR. Tímž Vladimír Putin dal najevo, že to, co je řečeno ve videu, že je nastaven nový systém, kde bude objevený Sovětský svaz, budou nové rezervní měny, rubl, dolar, třetí mi teďka vypadla, Pavle, ty to možná víš, je to novodobá měna. A takže to byl důkaz toho, že se tak děje a Putin už to dal najevo, že vlastně zlo skončilo. Takže teď už můžeme myslet pozitivně, bojovat individuálně, přát si k Vánocům tu svobodu, ten nový ekonomický systém, nebo říkat politický, když jsem to napsal, protože politický jako takový nebude. Takže mějte se rádi, vysílejte lásku mezi sebou, mezi lidmi, ve vztazích, Češi na Slovensko, Slováci k Čechům a věřte tomu, že budu zásadně spolupracovat a vždycky budu dělat to, aby se Česko-Slovensko spojilo. A v minulosti jsem začal a pokračuji s tím hodně vážným způsobem, aby to tak bylo. Takže moje vánoční poselství a poslední věty, mějte se krásně, mějte se rádi, vysílejte lásku, přeji vám krásné vánoční svátky a hodně štěstí, zdraví, lásky do nového roku. To je vše ode mě. Mějte se krásně. Krásný poselství tady, to můžu jenom podepsat, protože ráno nebo v poledne jsem dneska hrál láska, přátelství, radost, štěstí. To je to, co jim nešmakuje. Oni potřebují, abyste byli vyděšení, abyste se báli, abyste měli strach, aby vás jímala hrůza. To je jejich potrava, jo? Ale vy, když budete tak v pohodě a budete si z toho dělat srandu, protože už víme, o co jde, už víme, jak to je. Na začátku jsme nevěděli, ale už víme, jak to dělají. Ty tyčinky, ty dikobrazy, co vám strkají do rypáku, to prostě není žádná hitparáda. Jsou radioaktivní, je tam etylen, oxid, další sračky, mají vás za úkol nakazit. Jo, když se nakazíte, tak vás začnou kurírovat remdesivirem. Kdo je na remdesiviru, odejdou mu ledviny, 31% lidí po tomhletom léku, kterým se léčí, zemřou. Jo, a to říkalo 10 000 doktorů na pódiu, takže my už to víme. Potom pokračovalo, budeme mít 26. výročí, roční, co začali zabodávat tou biologickou zbraní. Nemenuje se to u nich biologická zbraň, protože nestály by na to lidi takový fronty. Jo, poprosím vypnout mikrofon, mám tam nějaký duchy, anebo už jsou tady mimozemšťani. Že už by se na nás naladili to EBS vysílání a řekli to tam všem, díky, už to zmizelo. Tak tohleto víme, jak funguje biologická zbraň, který se říká tak nějak krásněji očkování a vakcína. Jo, víme, jaká je tam jaksi koktejl, kde největší hrůza jsou hydroxid grafenu, který vás rozřezává zevnitř tak, že se vám udělají embolie, trombózy a vy tak nějak umíráte. Všechno oni vědí, ale my to už teď víme taky. Takže vy musíte dát vědět tyhle ty videa všem těm, máme krásný předvánoční ten, všem těm zmrdům, jo? Protože to nemůžu říct jinak. Musíte jim to dát vědět, že vy už to víte, že vy už se vojebávat nedáte, že ještě když to chtějí zapíchávat do dětí a chtějí to jakoby dávat lidem povinně, tak to už je prostě vražda největší absurdity. Takže pište jim, bombardujte jim, SÚKL, ministerstvo zdravotnictví, Hovada, Mikasové, Krčmériové, Kupkové, Flegrové, Hořejší, všechny bombardujte. Dneska jsem narazil na pana Kubu z Českej Budějovic, že se dal píchnout, že je hrdina, že si dal třetí placebo. Jo? Pište jim tam všem ty videa, kde je pravda. Jo? Z těch dezinformací je to najednou pravda. Takže jim to dávejte vědět, že buď toto okamžitě zastavějí, anebo budou souzený
jako masový vrazy, protože tu moc máme my, živí lidé. Nemá to těch pár kokotů, který si myslí, že tady bude terorizovat národ rok a tři čtvrtě dojebanýho života. Stačilo, máme Vánoce, začíná nový rok, začíná úplně nový období, začíná jiná éra a tyhle ty hajzly musíme vykopat. To je to moje poselství, že už to nemůžete koukat na to. Říkáte, je, jak dlouho to ještě bude? No to právě rozhodnete vy, jak dlouho to bude. Že se jim na to vykašlete, protože oni s tím pak už nic neudělají. Takhle je to jednoduchý, ale musí tady ta žárovka, tady ten šém, se musí rozsvítit a bude to jasný. Takže to je moje vánoční poselství a ještě, aby to nebylo takový jednokolový, tak takovou větičku na závěr, takové želanie nebo přáníčko, tak ještě dáme jedno kolo, takže předávám slovo opět na závěrečnou rundu. Opravdu krátký poselství Anke do hor Kutný. Tak ľudia zlatí, ale ani nie ľudia, ale človekovia, ja stále hovorím človekovia, pretože nám ubrali naše práva a zobrali nám pravdu, ale my tu pravdu vieme. Ja som určite tu pre vás a títo traja chalani a my to dáme. A cez tie sviatky, ak si poviete, že chcete tú slobodu, ja vás naozaj prosím, choďte k zrkadlu a pozrite sa, kto vám tú slobodu vybuduje. Ani ja, ani jeden tento chalán. My sme tu len s vami, my sme vaša opora, my sme tá konštrukcia. Ale tú slobodu vybuduje každý jeden z vás, kto bude pozerať do toho zrkadla. Takže to je môj odkaz a my sme tu stále pre vás a budeme pre vás a tá sloboda je za dverami. Takže krásne, požehnané Vianoce vám prajem a veľká, veľká vďaka z mojej strany a verte tomu, nikto ma neotravuje, neospravedlňujte sa mi. Ja som tu pre vás stále. Takže ďakujem, ďakujem a krásne sviatky a šťastný nový rok. Nádherný, ďakujeme. Robert, co má on? Zo srdca ďakujeme, Anička. Každý z vás, kdo přijde k tomu zrcadlu a natáhne ten prst, tak ať udělá tohleto, protože ta osoba, která se do něho dívá, to je ta osoba, která může něco změnit. A tak, jak řekl Pavel, a tak, jak to začalo. Vzpomínáte si, jak to začalo? Ano. Jsou to jenom dva týdny. Jsou to iba dva metry. Je to iba ksichtek ryt. A kde jsme teď? V ryci. Před Vianocmi. A jaké to bude na následující Vánoce? Ještě horší. Bude nás tu míň. A nebo nás tady bude víc. Teď je úplně jedno, jestli jste zaočkovaní, nebo jste neočkovaní. Vánoce jsou o tom, že vždycky na celé planetě, jestli jste muslim, jestli jste, dejme tomu, buddhista, jste křesťan, končí a přehrušují se války. Po Vánocích zase začínají. A je jenom na nás, jestli budeme jenom sledovat nějaký film, kdy tady nějací tři šašci a ještě nějaká další paní a pár dalších zoufalců běhá a snaží se něco změnit, nebo budete to právě vy, kdo řeknete dost, nechte moje dítě na pokoji, žádné strkání do nosu nebude. Buď si plivne, nebo jde do školy bez toho. Žádná hygiena mě tady nebude šikanovat a buzerovat. A jestli učitel mi nechá dítě doma, tak další den jdu do školy, aby si to dítě udělalo test před učitelem. A pokud je negativní, tak ať mi pošle hygiena něco. A na to se těším. Super. Je to o každém z vás. Pojďme do toho. Díky, Roberte. Kraťas od Libora. Kraťoučkej odkaz, prosím. Já budu mít ten nejkratší, protože všechno, co jsem chtěl říct, jsem řekl. Takže ode mě je vzkaz znovu, že ten, kdo díky tomuhle systému ztratil lásku, ten, komu to rozbouralo vztah, vysílejte tu lásku zpět a ona se k vám vrátí. Je to to nejsilnější, co můžete udělat a současný svět, současné vesmírné energie a síly spojují lidi a napomáhají tomu, aby se spojili ti praví, ty pravé duše, které mají ozdravit
vyléčit tento svět láskou. To je všechno. Krásný, krásný. A já moje závěrečné slovo a zároveň i želaně, takový i to přání, abyste vzbudili toho bojovníka v sobě, protože oni nás chtěli zblbnout. Oni chtěli, aby jsme byli poslušní, aby jsme poslouchali. Oni chtějí nějaký výraz podřízenosti, že ty hovada máte v něčem poslouchat a ještě snad se tvářit, že když vám chčijou do obličeje, že je to vlažný jarní dážď. Ne. Je potřeba vzbudit to zvíře v sobě a uvědomit si, že vy nejste v kině. Vy nepozeráte ten život, co se hraje na plátně, ale vy v tom filmu hrajete. Vy v tom filmu hrajete hlavní roli, tak ji hrajte. A k tomu vám přeju, ať najdete tuhle tu sílu, abyste hráli v tom filmu, který poběží podle vašich představ. A k tomu nám pomáhej Bůh. Na něj nesmíme zapomenout, protože brzo se budou dít velké věci a je fajn být vždycky na té správné straně. Takže držte se, opatrujte se, mějte velkou víru a věřte, že nakonec všechno dobře dopadne. Čau, krásný Vánoce. Čau, čau. Vám, čau. Jsme jedna velká rodina. Perfekt. Krásný. Díky.